Ahoj a vítejte na Deskárně. Dneska si představíme novinku od vydavatelství Blackfire, kterou je Star Wars Bounty Hunters. Jako vždycky je na začátek nějaké základní informace, to znamená, jedná se o hru pro 2 6 hráčů od 10 let a ta herní doba je kolem nějakých 20 minut. Ve Star Wars Bounty Hunters budete vlastně v rolích jakýchsi nájemných lovců, budete lovit hrdiny ze Star Wars, získat za ně vítězné body, pokud je dokážete ulovit. Budete tady mít i nějaké zakázky, které vám ještě zvýší bodovou hodnotu vlastně některých těch, těch hrdinů. Budete kupovat nějaké bedny z které vám také dají vítězné body a vaším cílem je získat právě co nejvíce vítězných bodů. Hra bude končit ve chvíli, kdy jeden z hráčů vlastně uloví čtyři ty kladné hrdiny a v tu chvíli potom vlastně se odehrají ještě dvě kola, spočítáte vítězné body, kdo má nejvíc vyhrál. Vlastně velice jednoduchý. Pojďme si trošku blíže popsat ty jednotlivé karty a to, jak se to vlastně hraje a já potom zase připojím nějaké své dojmy. To znamená, jak jste si už asi všimli, jedná se o karetní hru, kdy každý hráč má vlastně na začátku hry čtyři karty na ruce, s tím, že ve svém tahu si ještě jedné, z jedné tady z těch hromádek dolízne jednu kartu. Úplně na začátku hry máte z každé té hromádky vlastně jednu tu kartu, potom už je jenom na vás, kterou si vlastně v tom vašem tahu vyberete. No a potom je to vlastně velice jednoduchý. Vy jednu z těch karet, které máte na ruce, tak zahrajete, Dáte karty hráči po levici, přijdou vám karty po pravici a zase líznete si kartu, nějakou vyložíte a tak dále. Mohlo by vám to možná malinko připomenout třeba sušikou, který vlastně funguje na podobném principu, s tím, že tady ale vždycky budete mít na výběr z těch pěti karet, protože si prostě dobíráte z těch, z těch jednotlivých balíčků. Ty balíčky, které tady jsou, tak reprezentují právě za prvé. Ty cíle, které budete chtít ulovit, to znamená ty hrdiny. Ty karty těch hrdinů mají nějakou svou hodnotu odolnosti, která je vlastně popsána tady na těch třech linkách, to znamená to zelené, modré a červené číslo. V druhé hromádce jsou potom právě ti nájemní lovci, kteří. Vám pomohou chytit vlastně ty, ty hrdiny a tam vlastně ty jejich čísla znamenají nějaký útok a vaším cílem je vlastně dorovnat v takovéhle linii, dorovnat vlastně to číslo těch hrdinů, to, tu odolnost na všech těch pozicích a nebo jich klidně i překonat, pokud, pokud vám to takhle zrovna vyjde. V tu chvíli vlastně dopadnete toho hrdinu, získáte za něj vítězné body, které jsou napsané tady vlevo nahoře, plus případně i nějaký bonus, který je pod tím, ať už to jsou právě tyhle ty imperiální kredity, anebo právě třeba i tady ta modrá karta těch zakázek. To jsou mimochodem karty, které vám vlastně dávají vítězné body podle toho, kolik jste nebo jaké ty hrdiny jste vlastně zajali a pokud z nich dokážete udělat třeba i nějaké páry takovéhle, tak vám to dává ještě plus další, další bodík Poslední ta část, která tady je, tak je tohle tržiště, kde jsou zároveň jediné karty, které vy musíte zaplatit právě těma imperiálními kreditama za to, abyste je vlastně použili. Vy když máte na ruce ty čtyři karty, a nebo respektive pět, když si nějakou další dolíznete a budete chtít zahrát tuhle tu kartu právě z toho tržiště, to znamená, ať už je to nějaký, nějaký droid, který vám může pomoct v tom lovení těch jednotlivých hrdinů, a nebo je to právě takováhle bedna s nějakými, s nějakými, věcmi, které vám dávají vítězné body na konci hry, plus, když jich máte úplně nejvíc, těch jednotlivých beden na těch kartách, tak máte na konci hry ještě plus pět vítězných bodů, tak tyhle z ty karty právě musíte zaplatit těma imperiálníma kreditama, nebo je případně musíte dát do hry, vlastně tímhle tím způsobem a rezervujete si je. Potom vlastně kdykoliv v dalším svém tahu, když vykládáte nějakou kartu nebo ji prodáváte, k tomu se dostanu za chvilku, tak vlastně tu kartu můžete jakoby zaplatit a přiřadit ji někam. Takže si vlastně můžete tady dělat i takovouhle zásobičku a potom klidně víc těch karet někam, někam přiřadit. No to je vlastně všechno, co v téhle hře najdete. Jsou tady tyhle ty karty, jsou tady ty imperiální kredity, které vlastně používáte jenom na placení těchhle z těch karet. Jiný účel vlastně v té hře Vůbec nemají. A poslední věc, kterou jsem ještě nezmínil, co můžete dělat s těma kartama na ruce, je to, že je můžete odhazovat na odhazovací hromádku. Místo toho, abyste je vyložili vlastně před sebe a vždycky za to získáte jeden ten imperiální kredit. To znamená, Zase další možnost toho, jak vlastně si připravit nějakou půdu pro to, abyste mohli v budoucích tazích nebo kolech koupit tyhle ty karty a nebo respektive je přímo zahrát. No takhle si to vlastně úplně všechno hrajete takhle dál a dál, dokud některý z hráčů neuloví čtyři ty, ty hrdiny. Ten hráč, kterému se to povede jako prvnímu, tak navíc získá jeden kredit plus jednu zakázku, tady odsud, takže dostane prostě výhodu v tom, že může získat nějaké body navíc, plus má ten kredit na další ty kola, která budou následovat a ty budou celkem, jak jsem říkal, na začátku dvě. Potom si sečtete vítězný body a kdo má nejvíc, tak vítězí. Je v tom ale jeden malý háček. A to už jste si asi všimli, že na těch kartách těch lovců jsou nějaké vítězné bodíky nebo minusové vítězné body, nebo minusové body. A, takže pokud vlastně vyulovíte toho toho nějakého hrdinu, pokud ho dopadnete, tak zároveň k tomu ale získáváte i ty minusové body. A potom je jenom čistě na vás, jakou strategii se vydáte, protože karty, které jsou silné, a které vlastně vám pomůžou k tomu, že ten cíl uh, vlastně rychleji zajmete, tak mají více těch mínusových bodíků. Naproti tomu jsou tady i karty, které mají dokonce nula, nula bodů. A teď nějakou rychle najít. Nula bodů, ale vidíte sami, že dávají prostě jenom uh, jedno, vlastně jednu tu sílu do té modré linie. Takže vlastně vítězný body získáváte za ty bedny, které jste vyložili, za ty zakázky, pokud jste je splnili, za ty hrdiny, které jste dopadli, a odečítáte si ty body, které uh, jsou na těch, uh, na, těch, na těch lovcích. Já jenom kouknu v rychlosti, jestli jsem na něco nezapomněl, protože tady je takováhle, takovýhle sešítek, který si můžete vyplňovat. Takže tady si dáte jméno, tady máte vlastně součet těch cílů nebo těch hodnot těch hrdinů, tady máte za ty bedny plus hráč, kterých má nejvíc, tak získá plus pět vítězných bodů body za zakázky, mínusové body právě za ty, za ty nájemné lovce a součet a to je vlastně úplně všechno. Já jsem vám ještě ani neukázal pravidla, ale ono to není moc potřeba. Je to sice 12 stránek a jsou československá, ale vlastně v podstatě tak, jak jsme si to tady popsali teďka, tak takhle se to hraje. Nehledejte v tom žádnou vědu, je to prostě velice jednoduchá rodinná karetní hra. Pojďme se ale vrhnout na nějaké mé dojmy, protože tahle hra ve mně vzbuzovala různé emoce v průběhu toho, jak jsem tu hru vlastně rozbaloval, hrál po prvý, po druhý, po třetí, po čtvrtý a tak dále. Takže určitě mám tady k té hře co říct. Úplně na začátek, stejně jako vždycky, se zastavíme chvilku u toho zpracování jako takového. Když si vezmeme to téma... Předpokládám, že to téma je tam prostě jenom proto, aby se ta hra nebo aby se ta krabice prodávala, protože pokud by to bylo cokoliv jiného a ono by to cokoliv jiného mohlo klidně být, protože to téma tam je vlastně nulový, tak si myslím, že ty prodeje by tady ty krabice asi nebyly zas až tak nějaký zázračný, nebo nevím, jestli jsou zázračný, tak, ale samozřejmě ta licence tomu dá trošku ten punt z té zajímavosti. Ale co se týče potom jinak nějakého tématu v té hře, tak to tam vlastně moc nehledejte. Ani u těch postav, byť v pravidlech jsou napsaný, jak se samozřejmě jmenujou, tak pokud nejste úplně hardcore, nebo ne hardcore fan, fanoušek Star Wars, ale pokud zas až tolik do toho světa nevidíte, tak v podstatě vám je úplně jedno, kdo je kde nakreslený, nebudete si to spojovat prostě s tím, s tím filmem nebo s nějakým seriálem a budete spíš jenom hlídat to, jestli tenhle ten obrázek se vám spojuje tady s tím obrázkem, tolesto číslo, jestli potřebujete využít tady nebo jinde a to téma tam vlastně vůbec není. Ale na druhou stranu je to hra kolem pětistovky a je to vlastně takovýhle jednoduchý mechanismus, takže jako ani v tom nemůžete čekat, že tam bude prostě nějaká, nějaká hloubka toho tématu. Ale u toho tématu jsem se nechtěl zaseknout na tak dlouho, ale spíš jsem se chtěl pobavit o tom zpracování. Já jsem fanoušek nějaké ekologie, ale musí to být na místech, kde to má prostě nějaký smysl, nebo respektive, kde to úplně toho koncového zákazníka nemusí potom bolet. Protože tady ta krabice, nepřichází ve folii na ten trh, ale máte tam právě takové takový ty nálepky, které jsou teďka poslední dobou dost trendy. Místo té folie, tak tam jsou vlastně ty nálepky, které jenom zabraňují tomu, abyste se do té krabice dostali. Což jako já to respektuju, já to chápu, je to úplně v pohodě, klidně pojďme tímhle směrem. Ale když už to děláme, tak pojďme ty krabice dělat trošku jinak, trošku kvalitnější, aby se nestávalo právě tohleto, co se stalo mně. Protože tohleto je krabice, která je prostě jenom potištěný karton. To znamená, co se stane, když na to lípnete nálepku prostě, nebo jakoby izolepu. Logicky při tom sundávání se vám může stát, že se ta izolepa prostě přelípne na ten papír a strhne to s tím. Takovou hru prostě doma asi potom nechcete mít, nebo mě osobně tohle to rozhodně vadí. Já chápu, kdyby to, bylo, kdyby to bylo trošku jinak udělaná ta krabice, když se vezmete třeba, já nevím, zimu mrtvých, nebo takový ty krabice, které mají takovou tu lesklou úpravu, tak z toho by to šlo úplně parádně. Takže buď změňte tu krabici, nebo ty krabice, které se takhle polepují, anebo tam dávejte jiný ty samolepky, ne prostě nějakou klasickou izolepu, která vám udělá akorát tohleto. Takže Tohle co s tímhle můžete možná malinko počítat, že se vám to může stát. Samozřejmě asi najdete nějaký fígle přes nějaký fén a takovéhle věci, kdy to odlepíte asi jednodušeji, ale jako pardon, pojďme to udělat trošku přívětivý i pro toho koncového zákazníka. Každopádně, co se týče zpracování, tak asi vidíte, že tohle to jsou prostě ty úplně nejobyčejnější karty, které můžete najít. Nemají žádnou vlastně úpravu, jsou to ty nejtenší, které jsou. A tomu se váže právě další věc, co se týče toho balení, protože ani ty karty nepřijdou vlastně v žádné té, té folii, ale jsou jenom oblepené takovým tím papírkem, tím úzkým proužkem a ono to je na těch kartách, i když teďka vám přijde, že už trošku míň, ale já, když jsem to vybalil, tak ten cutting, nebo jestli to bylo z té krabice, nevím, tak to bylo dost hrozný a některý měli, no tady to ta zrovna docela je, mají ty okraje hrozně jako, hrozně bílý a nevím, jestli je to tím, jak to tam v té krabici prostě lítá, když se to převáží a tak dále, anebo jestli je to prostě tím, tím katováním. Ale co se teda týče nějaké té kvality toho zpracování, tak tam úplně nečekajte žádnou vysokou úroveň. Lama karty jsou dokonce ještě na něčem horším, než jsou tyhle ty karty, protože s tou lama kartou můžu úplně jako... Nevím, co to, co to, vůbec je, ale je to jenom lama karta. Naproti tomu jsou tady aspoň kartonový ty, tyhle ty žetony těch, těch imperiálních kreditů, takže je to nějaká kompenzace na druhou stranu ale když já jsem to před chvilkou srovnával s těma s, s těma sushi go tak tam vlastně za podobnou cenovku i když ta hra už se teďka neprodává, tak za podobnou cenovku jste vlastně získali karty, které měly nějakou tu povrchovou úpravu a vlastně byly docela dost kvalitní. A takže, nebo aspoň já mám tu verzi tu anglickou, nevím, jak to vlastně vycházelo v Česku, takže tady zase nechci vás úplně nějak mystifikovat. Ale chápu, že tady ta licence asi něco málo stojí. Pojďme se už ale vrhnout k tomu, k tomu jádru té hry, k tomu, co vlastně dělá tu hru hrou, a to jsou ty mechanismy. Za mě, mě tohle to prostě baví, je to velice jednoduché velice svěžný, naučíte to každýho a ku podivu, oproti třeba těm tomu Sushi Go, který mě to třeba připomínalo v první hře hrozně tím vlastně stylem toho, jak si draftujete ty karty, nebo jak je vykládáte, získáváte, tak tady ta hloubka toho je o hodně větší. Jasně, v podstatě se dá říct, že tady taky sbíráte jakési sady, protože každá ta karta toho hrdiny vám říká, co potřebujete nazbírat a jenom na vás, jakým způsobem to vlastně uděláte. Ale to je právě to, vy se můžete snažit nějakou kartu, která má hodně vítězných bodů. Se, se, se můžete snažit ji vlastně chytit co nejrychleji, to znamená, bude vám to, zabere vám to méně kol, tím vyvíjíte tlak na vaše protihráče, ale zároveň tím, že vlastně tam budete dávat ty karty, které jsou silnější, tak oni jsou zase za víc těch mínusových vítězných bodíků, Takže tam je potřeba si rozmyslet tu strategii. Nebo můžete jít klidně o hodně pomaleji, to znamená, můžete odhazovat karty za to, abyste získávali ty imperiální kredity, a potom vlastně můžete ty hrdiny lovit přes ty karty těch jednotlivých droidů, které tady jsou, nebo kteří tady jsou, protože za ně nezískáte žádné té minusové body. Můžete to zkusit hrát pouze na ty bedny, nebo v úvozovkách pouze na ty bedny. Taky je to možnost mít spoustu těch beden. Ono vlastně Tady ta hra, podobně jako u Sushi Go, je to o nějakým value karty, kterou vy vložíte do hry. To znamená, pokud ten tah vám přinese 1,5 až 2 vítězní body. Můžete to brát jako něco úspěšného. To znamená, když já třeba vyložím tuhle kartu, tak ale na pozadí tohle jsou další dvě karty, které já jsem musel zahodit. To znamená, v podstatě to je bylo za tři karty, za tři tahy já získám čtyři vítězný body. Musí to člověk malinko propočítávat, pokud v tom chce být jakoby, dobrý a úspěšný, ale zároveň tahle hra právě nabízí i větší hloubku v tom, jak se třeba dostat k těm kreditům oproti nějakým podobným tady těm hrám, kdy vlastně jakoby, vykládáte ty karty do té sady a počítáte fakt jenom, jestli ta karta má zrovna hodnotu jedna nebo dva nebo tři, když to tady vlastně to samozřejmě to počítání můžete dělat taky, pokud vás to baví, což mě třeba u takového stylu nebo typu her baví, tak ale i právě vy se vy tu hodnotu té karty můžete zvyšovat i tím, že právě třeba když tady ulovíme tady toho hrdinu, získáme k tomu jeden kredit, to znamená že už budeme potřebovat jenom jeden další, aby jsme získali čtyři vítězné body. Plus nás to posune v tom, v tom souboji i o tom, kdo bude mít nejvíc těch beden na konci hry, takže člověk musí nad tím takhle pořád přemýšlet dál a dál. Občas samozřejmě nějaká ta náhoda může nepříjemně ovlivnit ten váš gameplay a to konkrétně třeba v těch, v těch, zakázkách, kdy zkrátka pokud vy tu zakázku dostanete ve chvíli, kdy máte přesně ty hrdiny už rozpracované na tom stole, tak je to pro vás velká výhoda, zatímco někdo může prostě lovit v tom balíčku další a další karty a nemusí je prostě najít a pak se to stává malinko nevorovnaný, ale to hold u takových her je a s tím prostě musíte počítat. Tak je super to, že vlastně tím, že vy vždycky máte na výběr ze čtyř karet, nebo respektive z pěti, protože si další potom vždycky dolíznete, tak vy tím, co dolizujete do té ruky a posíláte dál, tak můžete ovlivňovat hru i vašich soupeřů. To znamená, když vidíte, že vyhrajete třeba na ty droidy, spíš než na, na, ty lovce, abyste vlastně ulovili ty jednotlivé hrdiny, tak vy můžete úplně v klidu ignorovat tyhle ty karty a tím pádem v podstatě během pár kol se stane to, že ostatním hráčům posílá ty karty, které jsou pro ně úplně zbytečné, protože pokud někdo hraje spíš na to, že nezbírá ty kredity a vy mu pošlete ruku, ve které jsou prostě tři tyhle ty droidy a jedna takováhle zakázka, tak pro ně je to jako velice nepříjemná situace, protože jasně může si líznout to, co zrovna on potřebuje do toho svého gameplaye, ale nemusí to být ta karta, která se mu zrovna hodí na ten stůl. Takže i tady nad tím je důležitý přemýšlet a samozřejmě stejně jako u podobných her je důležitý sledovat po očku i vaše protihráče, protože to, jakým stylem a v podstatě jakou rychlostí oni hrají, tak to bude lehce ovlivňovat i ten váš gameplay, protože pokud uvidíte někoho, že vlastně se snaží ty hrdiny brát si ty nízký a rychle se jich prostě zbavovat, tak to znamená, že Pravděpodobně získá mnohem víc vítězných bodů na konci hry než vy. Ne úplně nejvíc, jako by z celé historie těch všech partí, ale v podstatě, pokud vidíte někoho, že se snaží uspíšit tu hru, nemůžete hrát na to, že budete uh, hrát přes ty droidy, protože každá takováhle karta, kterou vy se snažíte dostat do hry, vás stojí nejprve to, že zahodíte kartu, abyste získali kredit, a následně v dalším tahu vlastně odhazujete ten kredit, abyste mohli tu kartu zahrát, to znamená, hrajete v tuhle chvíli méně karet, než ten protihráč, který se to, se to snaží uspíšit a jenom tím chci říct, že vlastně musíte sledovat po očku i ty vaše protihráče. Za mě jinak jako kolem pětistovky úplně jako pohodová, až bych řekl jako party hra, protože já to fakt budu srovnávat s tím Sushi Go a já Sushi Go beru jako party hru a ani pokud třeba nejste úplně fanoušky v Star Wars, tak vás tahle ta hra stoprocentně může bavit, protože, jak jsem říkal, to téma tam zas až takový není. A pokud jste fanoušky Star Wars, nebo pokud máte doma dítě, nebo někoho chcete obdarovat s nějakou jednoduchou, levnou Star Wars hrou, tak tohle bych vám 100% doporučil. Já bych si akorát přál, aby tady bylo trošku lepší zpracování těch karet a aby bylo lepší to balení, ale jinak ta hra za mě funguje jako velice velice dobře. Byť samozřejmě se připravte na to, že občas ta náhoda tam může něco udělat. Tak jo, tohle byly Bounty Hunters. Já budu moc rád, pokud se vám tohleto video líbilo, za like, za odběr, nebo když podpoříte mou tvorbu členstvím na YouTube nebo na Patreonu a budu se těšit zase u nějakého dalšího videa. Mějte se hezky, ahoj.